Druhé místo číslo 13 Glover, třetí místo číslo 8 Paulína, čtvrté místo kategorie na 1400 metrů odstartován Tuluncový má vedení Tanketka na druhé pozici, na třetím místě zahajuje Aladar, na čtvrté pozici je tam Redul, který se posouvá rychle dopředu, v této chvíli už je na druhé, třetí pozici a ještě tam z měšku zběhl Nipur, takže v čele dostihu kilometr před cílem Tulum před Nipurem, na třetí pozici Tanketka, čtvrtý Redul, na pátém místě je tam potom Eniky Beniky, na šestém místě následuje na bariéře Aladar, na sedmé příčce pak Arzek, na osmé pozici Guantanamera a v zadní části pole jsou potom premiéra, za premiérou Fair Femme a pole uzavírající Double Game. Koně už za polovinou Lahovického oblouku, v čele Tulum s náskokem 2 délek na Nipura, na třetím místě Tanketka společně s Redulem, pátý za nimi Aladar, na šestém místě změšku Eniky Beniky. Koně točí do cílové roviny posledních 600 metrů, stále Tulum ze stáje jako v čele dostihu, na druhém místě o 2 délky zpátky Nipur, který se středem dráhy snaží přiblížit lídrovi, na třetí pozici rozbíhá finish Aladar, čtvrté místo změšku zatím patří Eniky Beniky, ale útočí dopředu, na pátém místě zůstává ve svém tempu Redul. Koně v posledních 300 metrech v čele dostihu stále Tulum, ale soupeři se blíží, Arzek se dostává dopředu a také se v této chvíli přibližuje i Nipur, nicméně 200 před cílem je to Arzek ze stáje, dospěvá stáje Šanci Valašsko v čele, na druhé pozici pak následuje Tulum a zvnějšku se ještě snaží zaútočit Kind Girl, ale bude to Arzek před Kind Girl, třetí Tulum nebo Guantanamera, na pátém místě Nipur, tam to bylo velice těsné. Náš velký potlesk si zaslouží vítězové 6. dostihu ceny Agropoříčí společnosti s ručením omezeným, Arzek a jeho realizační tým, stáj Šanci